Děti jsou upřímné a neskažené dospělým světem. Co ale kdybyste dítěti dali možnost udělat úplně cokoliv? V dnešním videu jsem si pozval 12-letého Krištofa, který bude rozhodovat o mém životě. Potkali jsme se úplně náhodou a protože mě hrozně zaujal svým vystupováním, zeptal jsem se ho, jestli by se mnou nechtěl natočit nějaké to video. Odpověď byla jasně, to by byla bomba. Tak a jsme tady, tak pojďme na video. Ty vole! No krásný, tak nechceš to vzít rovna na sebe? Já? No. No proč ne, že jo? Tak ať děláš reklamu, a ještě tady máš nějaký. A ještě tam máš ponožky ode mě. Hele, jsi hroznej frajer. Takže Kife, pro mě se představ. Já jsem Kif, můj Instagram je k1f, podtržítko 66. Bych rád, kdyby si mě tam hodil follow. Máte ho v popisku. Dneska budeme točit videa, že budu Charlie mu rozhodovat 24 hodin o životě. A kolik tě je? Mě 12 let, jezdím na skateu, snažím se být profesionální jezdec a můj druhý koníček hraju baseball a zajímám se o tenisky. Ty jo, skvělý. A jak jsme se potkali? V Lidlu jsme se potkali s Charliem a pak jsem ho viděl ještě jednou tady ve Vaňkovce, kde to budeme dneska točit. A pak mě napsal, že si bych si s ním nechtěl natočit video a to mě udělalo úplně náladu, tak jsem určitě ubral. Co ti na to řekli ve škole? Ve říkal škole, jsi to ve škole? Jo, říkal jsem to ve škole, pan učitel tomu to bylo úplně jedno, jako. Ale jako, každý se mě pořád ptal, jako, a kdy to bude, a kdy, a jak to bude, a takhle. Tak já jsem řekl, že to bude minulou sobotu, pak se to přesunulo. A mě nikdo nevěřil, že to je fake, ne? A teďka, jako, se to přesunulo na středu a jsem stejně za to dál, takže. Yes. Jako. A jak dlouho jsi na skateu, rok, říkal? No, rok. Tak pojď ukázat nějaký triky. Každopádně, pokud tady ještě nemáš odběr, dej like, odběr, znáš to dole, pokud tady padne 20 000 lajků, tak s Kifem ještě něco vymyslíme. Takže teď, úplně první věc, máš hlad? No, ne, malej jenom. A chceš něco k jídlu? Je to jedno. Tak dobře, tak co chceš k jídlu? Třeba nějakou tyčinku. A kdyby jsi měl vybrat něco pořádného? Tak třeba hranolky. Tak jo, tak pojďme. Zdravíme Kifova kámoše Sebu do videa. Je to? Zkus mi brýle. Ty vole, sedí ti? Vypadáš jak já, mladší. No. Co bys chtěl dělat potom? Mám zkusit zavolat tomu kadeřníkovi? Jo. Jo? Jo. Jako fakt? Jako fakt? A víš, že... Nežura. Moje holka o tě bude nenávidět. Mě to nevadí. Hlavně, že mě nebudeš nenávidět ty. No teď jsem volal, totiž mi říkal, že bych chtěl něco na hlavu, takže jsem zavolal teďka mým kamarádům kadeřníkům a jdeme mu udělat nějakou special parádu na hlavu, protože jsi včera obarvil hlavu, ne? Na blond. Tematicky, protože čekal, že něco uděláme, tak jdeme ke kadeřníku. Tak jo, Kife, jsme v taxíku a jedeme obarvit hlavu. Můžeš... Nechám si tam udělat oko a budu úplně zelený. Charlie půjde taky na nežura, protože nežere. Uvidíme, jestli bude čas. Tak jo, je to před náma přímo. Studio 51. Tak pojďme, přecházíme. Čau, čau, čau. Čau, čau. Martin Kif. Kam jsi tam mohl dožít skejta? Ale Kif říkal, že bych chtěl něco na hlavu. Ty bys tam chtěl něco namalovat, ne, Kif, ale něco crazy. Máte tady barvy nějaký? Jaký? Já úplně všechny. Jo? Tak co chceš? Chceš nějakou crazy barvu? Krásu, tak já bych udělala červenou hlavu a zelený oko. Nechceš spíš tygra? To by vypadalo dobře. Leoparda, jakože budeš mít vzory na hlavě. Jo? To bylo úplně nejlepší. Zpřímění, ne kluci, co? Ale já tam mám ty crazy barvy, ne? Já si jdu barvit hlavu. Co, Kife, těšíš se? Nejvíc. Jsem vždycky chtěl vypadnější nebo. A jsem celebrita ve škole. Tak? Jo, mě zná každý. Za tu dobu, co jsem tady s Charlie, tak chtěla jsem udělat třeba 10 lidí fotku. A to je bomba, kámo. Jo, my možná pojedeme i, my pojedeme ještě na motokáry a takovýhle věci. A bude video na PIM, kámo. Jo, bude to na PIM. Teď si to užij, tohle mám nejradši. Jo, já taky. Tam ti dám masáž na hlavě, víš? Užij si to. Ty vole. Co říkáš? No, paráda. Dobrý. To je úplně bezvadný.
Takže spoko? Nejvíc. Jo? HR nefám díky, ale... Nemají za co. Co říkáš na můj sestřík? Líbí se ti to? Jo, líbí se ti to? Úplně bomba, ne? Co na to říkáš? Nezabijete mě, je dobrý. Mámko, jsem strašně spokojený, strašně se mi to líbí. Pokračujem dál? Jo, tak jo, skvělé. Tak co bys dělal teďka? Bavili jsme se o sladkým, nemáš rád sladký, tak můžu tě vzít na ten sladký desert, který je geniální. A potom můžeme třeba i na ty motokáry, jak jsme se tam bavili. Takže zatím, aby jsme přemýšleli, jdem na to sladký? Jo, tak jdeme. Jo, tak jo, ty máš rád sladký, viď? Yes. Ty brďo, geniální dítě. Tady posílám mámě ještě shoutout za vychování. Přesně tak nějak bych se představoval, já bych vychovával dítě. Prostě nechávat mu volnost, ať si žije, je mega, mega plný energie, ten kluk fakt jako skvělý, úplně inspirativní. Každopádně, pokud tady ještě nemáš like, dole máš tlačítko lajku, dej tam odběr, Pimpsáci jsou zpátky, bude tady heavy content teďka, takže to podpoř, dej tam odběr a tak no. Chci jsme si koupit teďka donát, Charlie si koupil jenom nějakou kolu nebo co to je? Limču. A já jsem si koupil donát malinovej, stál tu ranec, nebudu říkat kolik, ale je to fakt super. Děkujeme. Co jsi to říkal, Kefe, teď jsi něco s holkama, že jsi teďka playboy. Charlie prostě je typ, ne? Kolik holek z 10 si ode mě nechá dát telefonní číslo a budu chodit takhle za holkama a budu svítat. Čau, nechceš mi dát telefonní číslo, se mě celkem líbí Charlie. Hele, tak já typu 3 z 10. Já typu 10 z 10. No tak ty si věříš, frajere. Ještě jenom otázka, ty máš rád Davidalu. Co bychom mu teďka nahráli storíčko, že by si s ním chtěl rád zajezdit? To by bylo úplně... Nejlepší. Jo? Tak jo, tak jdem na to? Jo. Tak jo, tak David si zobrazil naše storyčko, tak co, Kefe? Řekne jo? Já doufám teda, bylo by to pro mě super. Tak uvidíme. Napsal, Ježíš, to je cute. Že prý seš cute, Kefe? Počkejte, prosím, slíte, prosím. A jo, tak promiňte, co spotřebuji? Nic, dobrý. Počkám si tady na někoho. Dobrý den, mohl bych prosím vaše telefonní číslo? Co? Vy se mi strašně líbíte. Prosím, jenom telefon. To ti nedám. Prosím. Instagram. Jo? Tak jo. Instagram. Tak nedám. Můžu? Nebo vy mě radši. No tak Markéta. Sta UFO. Je to tam lidi. První máme. Čau. Můžu se vás zeptat? Dáte mě telefonní číslo, prosím. To asi jako ne. Prosím. Pohodě. Prosím. Počkat, takže už mám 1 z 6, že? 1 z 6. Čau, mohl bych prosím to telefonní číslo, prosím. To je pohodě. Prosím. To je pořád ta sama. No, vidíš, no? 775. Díky, co? Já fakt díky za dnešek a doufám, že to video bude mít nějaký views a doufám, že ještě se určitě někdy uvidíme. Co bys zkázal lidem? Charlie je největší frajer. Chceš jo? Jo, se podívám. Co se bych mohl teda? Jasný. Vyber ty. Díky. Mě baví tady ten stříbrný docela. Jo, mě taky. Jo, máme stejný vkus? Jo. Kartou, prosím. Ahoj, bráško. Takže toto je můj mladší brácha. Teďka půjdeme do kina a doufám, že s toho užijem. Dá si všechno. Tady? Já. A bej se toho stačilo, to tady se dáš na číslo. Snad mu ho dáte, ne? Vytáhni si telefon. Máš dobrý vlasy, jo? Máš šíleně dobrý vlasy, že? Tiket, pozřejmě na rande. Jasný, že jo. Přeberu tě Charlie. Mohl bych se zeptat, kolik stojí takový babutý? Zvu tě. Každopádně, Kefe, se náš den blíží ke konci. Jaký máš pocity? To je nejlepší. Nejvíc jsem si to užil. Doufám, že si s Charlie natočíme další video a dejte tam těch 20 000 lajků, aby jsme si to mohli ještě zapáknout. A bylo to úplně super. A doufám, že se uvidíme v dalším videu, takže jako... Přesně tak. Chtěli jsme jít do kina, nestihli jsme to tak nějak. A potom ještě jsme chtěli na motokáry, tam mají momentálně rezervačku. Takže jsme nějaký dvě aktivity vynechali. Každopádně teďka se jdem dát jídlo, Kef si dá suši a tak nějak to tam rozsekneme, rozloučíme se, předáme mámě Kefa. Zítra ve škole budeš frajer. Yes sir. Yes sir. Tak jsme si dneska objednali šínu, pak jsem si tady koupil babotý ještě. Umíš je s důlkama? Yes. Ještě si půjdeme udělat tady fotečku do fotobudky a na památku, byl, viď? Dnešek byl fakt super. A doufám, že někdy si to takhle užijete taky s někým takhle. Tak dobrou chuť. Jo, já se jdu najíst, tak čau. Hele, co má ráda? Má ráda úplně všechny, co máma má plnou zahradu kytic. Jako za růže by byla třeba ráda. Růže? Tak my vás poprosíme jednu velkou bílou růži. Tak jo, poslední věcička a to je finální focení. Vzpomínkový hodna. Co dáme teda? Crazy hair? Nedáme crazy hair, ne? Ne, to ne. Dáme klasický. Dáme toto. Ne. Jo.
Fakt, ne, dáme klasiku. Ne, kámo. Jo. A tak ale když už je to něco takového, tak dáme toto. Tak dáme třeba toto. Tak vybíráš ty, tak řekni tak si. Tak já vyberu toto. Jako po nejvíc divný křík. Dívej se. Jo, máme na památku. Jeden pro mě, jeden pro tebe. Tak jo. Super, kámo. Ještě jsme koupili Kifově mamce kytičku, protože děkuju moc, že mi ho půjčila. Je to frajer, jdem se rozloučit, jdeme kluka předat a tak, no. Tak co? Super. Nejseš moc unavený. Já ne, já jsem v pohodě. Já jsem stejně energický jako on, tak jo, jo. Jo, ty jsi dobrý skateu, ty jsi dobrý to na to, a pak jsou tam jedinci, jaký píšou třeba, že brám na 10 a jdu. A ty malé, ale jste milé. To je pro vás. To je pro mě. No. Děkuju. Děkuju. Já jsem říkal, že mám nějaký radši mám na pítky. Máš ty lenci pítky? Děkuju. Nemáte za co vůbec. Já děkuju, no, že jste mi půjčila syna. Vylepu si ty kámen. Jo, jo, odlamám se. Já, to je hrozný zvyk. No, protože já jsem fakt pořád mezi takovýma dětskama, jo, tak to už chápu. Někdo říká, že Charlie Sheram je můj kamon. Ale právě jsem říká, pojď si vyskám, ale jako by si jistě měl užít Charlie, jo, ale vypadá to, že prostě jste už okryštěl. To tak, ne, tak to má být právě, on se to má užít, ne já. Jo, jo, o tom je celý ten koncept toho videa. Čau. Čau, to je rodinko, jste skvělá. Čau.